vítám vás u dalšího videa. A tohle video je halloweenský. Bude teda kratší, než jsem myslela, protože původně jsem chtěla jít na procházku naší ulicí, naším sousedstvím tady a natočit vám dekoraci halloweenskou, ale z nějakého důvodu letos prostě lidi nic nedělají tady, což je trošku smutný a je to dost divný. Minulý rok tady snad každý druhý barák měl nějakou výzdobu a letos nic. A tak nevím, třeba ještě něco budou dělat teď vlastně na těch pár hodin, co budou děti chodit koledovat. A tak uvidíme, jak to bude. Já teda letos jsem se rozhodla, že se taky převleču do kostýmu. Nic special to není. Jenom takhle. Nechtěla jsem nic vymýšlet a tohle jsem měla tady schovaný ještě z předminulého Halloween. Loni to tady bylo fakt strašně super. Hrozně moc dětí tady kolem běhalo v kostýmech a Jono si to opravdu hodně užil. Tak snad si to užije i letos, no. Go, knock on the door and say trick or treat! No, tak tohle si Jona vykoledoval. To zase budu jíst až do dalšího Halloweenu. Protože my mu to všechno samozřejmě dávat nebudeme. Občas po večeři mu dovolíme vždycky si vzít třeba lízátko nebo tak, ale takový ty rádoby čokoládový věci, no, ty Reese's tamhle a tak, to mu dávat nebudem. Mm-hmm. No, ty jsou kyselý, viď. No nic, tak my se tím asi jdeme probrat teda. A ještě bych mu teda ráda dala večeři, než se tady pustí do tohohle. Zrovna jsme se vrátili z koledy. A já už jsem si tady pustila do sladkostí. Moc to na večeři dneska nevidím, asi nikdo z nás nebude moc jíst. No, každopádně bylo to strašně fajn. A Jona si to moc užil, hrozně moc dětí všude, hrozně moc lidí. Líbilo se nám to, tady opravdu musím říct, že máme zatím nejlepší zkušenosti s Halloweenem, s oslavama Halloweenu. Že tady opravdu to lidi slaví, strašně moc lidí venku bylo, mělo stolky,
rozdělaný, vlastně dávali dětem sladkosti, pro dospělí tam měli třeba pivo, měli tam ty jelly shots, a popcorn někteří dělali hot dogy a tak podobně. Jo, no, to by bude v době. Skittles. No, takže já tady budu muset jít teď protřídit ty sladkosti a nějak nápadně to schovat, protože kdybych to nechala někde na očích, tak on by byl schopný to sníst všechno. Takže ho budeme muset korigovat v tomhle. Tak to bude pro dnešek všechno, já nám půjdu nadat večeři, jestli někdo vůbec bude jíst. A loučím se s váma a uvidíme se u dalšího videa, tak se mějte hezky. Ahoj.